Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme, jak se dá vyrobit tahle tunýlková šál nebo loop šál. Samozřejmě se dá udělat jako normálně šála bez toho, aby byla spojená na konci. Je to opravdu hodně jednoduché ve sloupičkách, které probíhají takhle do sebe. Je to opravdu velká rychlovka a hodně jednoduché. A mám tady sedmičku háček a sedmičku vlnu a teď už se do toho pustíme. Mám tady tuhle multicolor vlnu od Tricot Design v pěkné takové růžovo-modré, tady trochu taková hnědá nebo trochu dozlatová. A jak vidíte, je to barva číslo 6 a pro sedmičku háček 50 gramů na 90 metrů. Tady máme ještě napsáno složení. A já budu dneska mít tedy háček v správné velikosti, tedy sedmičku. Tak a jak vidíte, tahle barva je trošku jiná. Tady mám trošku takové jakoby fialové barvy. A kde mám začátek, to se tady pokusím teď najít. A tady je. A teď se do toho pustíme. A teď vezmeme 16 řetízkových oček. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a 16. Tak a tohle bude zhruba tedy šířka mojí šály a teď vezmu ještě tři očka k tomu a ty budou tedy do výšky a když to takhle dám nahoru, tak vidíte tu výšku sloupečku, tak a teď mám tři očka na jehlici skrz dva a první sloupeček je hotový. Tak, přetáhnout přes jehlici, zapíchnout, tři na jehlici, skrz dva a skrz dva, přetáhnout, tady zapíchnout a skrz dva a skrz dva a takhle budu pokračovat dál až na konec téhle řádky, tedy jenom samé sloupečky a tady jsem na konci řádky a to jsou tedy ty sloupečky, které jsem teď uháčkovala a další řádka pokračuje, udělám jenom dvě očka do výšky a otočím a nebudu zapichovat vlastně přímo do toho očka, ale kolem vlastně těch oček tady a nejprve tedy protáhnu a takhle ze zadu a další sloupeček a tady vidíte ten rozdíl a tady mám tedy ta očka a to je tedy ten rozdíl, že ten sloupeček je vlastně posazený trošku níž, proto jsem udělala jenom dvě řetízková očka na začátku téhle řádky. A tady jsem vlastně zapichovala zezadu a tady zapichuju zepředu, že se to takhle střídá. A tady zase zezadu sloupeček, přetáhnout a tady zepředu sloupeček. A zezadu a sloupeček zase. A tady zase zapichnout zepředu. A jak vidíte, takhle to střídám. Tak. A jak vidíte, takhle na té druhé straně je to vlastně zrcadlově obráceně.
A už jsem skoro na konci té řádky. A takhle jsme to střídali. A už jsem na konci. A tady vlastně vidíte, že ty sloupečky jsou vlastně takhle jako 3D. A tady mám ještě ta řetízková očka a tam udělám taky jeden sloupeček. Ne dopředu ani dozadu, ale jenom takhle jednoduše dookola. A pak pokračuju dál. A zase dvě do výšky, dvě řetízková očka tedy. A tady jak vidíte, že tenhle je vlastně zapichován ze zadu. Tak, tady to vlastně budu dělat obráceně. Když vidím, že to je vlastně bylo ze zadu, tak to budu dělat zepředu a obráceně. A dělám vlastně protiklad toho, co v té předešlé řádce. Vidím, tady jsem zapichovala v předešlé řádce ze zadu, takže teď budu zapichovat zepředu. Tak, a jak vidíte, ten vzor zůstává stejný a takhle budu pokračovat až na konec řádky. A tady zase ze zadu, tady ze předu. A dělat celé sloupečky, ne polosloupečky jako já teď. Tak. A takhle to pokračuje dál a já udělám pár řádek. A tady mám pro vás malý update. Jak vidíte, teď už začíná být pěkně vidět ten vzor. Tady máme ty přechody a na té druhé straně je to vlastně to samé, akorát zrcadlově obráceně. A teď vidíte i ten barevný přechod, že se nám tady začíná měnit. Je to tady světlejší a ještě to budeme mít dalších pár odstínů. A ještě jeden update a už jsem se dostala na konec klubíčka a tu poslední řádku musím vypárat, protože by mi nevystačila vlna na to, abych to spojila do toho tunýlku. A člověk by samozřejmě mohl ještě vzít další klubíčko, aby to bylo delší, ale já to teď už takhle tu délku nechám. A ty dvě strany teď spojíme dohromady. Tak a konce mi leží na sobě, nemám to nikde přetočené. A teď budu dělat jedno očko za druhým. A takhle budu jednoduše spojovat ta očka z jedné strany na druhou. A tady už vidíte, jak je to spojené. Tak, a dostala jsem se tedy na tu spodní stranu, už jsem to tady i vytáhla. Tak, a vidíte, že už tady tady mám jenom malý zbytek té vlny. A tím už mám tu šálu hotovou, tady vidíte ten pěkný vzor, tady ten barevný přechod, takové trošku zlato zelené tady. A z obou stran to vypadá tedy stejně, tohle musím ještě samozřejmě zapošít a jinak už máme ale hotovo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo, budu se těšit na vaše komentáře a taky na palec nahoru a taky na příště.